V této sekci vám vysvětlím, jak se upravují fotografie přímo v telefonu. Nejprve vám ale doporučuji fotit do takzvaného RAVu, což jsou surové nuly a jedničky, tedy zachytíte maximální množství informací z čipu a to se dělá při nastavení fotoaparátu, kde si ve formátech zvolíte ovládání pro RAV a ovládání rozlišení s tím, že si zvolíte buď to pro RAV 12 megapixelů, anebo pro RAV 48 megapixelů. Liší se to rozlišením, to znamená 48 megapixelů bych doporučoval při focení například produktů, pravdu nějaké profesionální fotografie, ale řekněme pro účely hobby fotografie bych doporučil 12. Ta velikost je poměrně značná, 12 megapixelů, jak vidíte, že vám to sám píše Apple, 20 mega je pro 12 megapixelů, 75, což už je poměrně hodně, je 48. Jakmile přijdete do nativní aplikace fotoaparát, tak nahoře napravo vidíte, že tam je focení do RAVu. Já si teda tady zvolím, že chci třeba fotit takhle ten herníček, udělám si jednu fotku do klasického jetpegu a pak si zapnu nahoře napravo v ocení do dám si tam menší úhel, bych trošku rozeznal rozdíl a zase si to vyfotím. Teďka můžu přejít do některé z aplikací. Zdarma je například Snapseed, který je od Google. Dám plusko a můžu si otevřít jakoukoliv fotografii. Pokud já si otevřu tu první, která je v JetPegu, tak chvíli počkám, až se to načte. A pak dole vidíte, že tam máte vzhledy, nástroje a exportovat. Ve vzhledech najdete různé profily, které už jsou přednastavené, to je čistě na vás. Můžete si nějaký zvolit, potvrdit si ho, přejít do nástrojů, všechno je v češtině. V doladění tady máte, pokud táhnu prstem po displeji nahoru a dolů, tak tady si můžete zvolit já si to z atmosféru. Jo, takže si můžu třeba si to ještě zesvětlit. Pak si můžu přejít na kontrast, přidat si kontrast, pak si můžu třeba ubrat citost, pak si můžu ubrat světla, pak si můžu přidat stíny a můžu přejít pak, pokud si to potvrdím, do dalších nástrojů, můžu si třeba přidá ostros, ale to už je samozřejmě moc, ta fotka přestává být hezká, musí to oříznout. Všechno je v češtině a víceméně, jakmile to máte hotové, tak si dáte exportovat. A nebo si otevřu ještě novou fotku a dám si vyvolat ro. Vyvolat znamená, tady zase máte, řekněme, základní nastavení. Vy, když víceméně fotíte do RAVu, tak RAV jsou opravdu surová data, nuly a jedničky a zároveň vám to umožňuje upravit vyvážení bílé. To znamená, kdyby se vám nelíbilo, jestli je ta fotka třeba příliš chladná nebo teplá, tak upravy v té fotce, která je v RAVu, tak je to bez destrukce toho obrazu, bez toho aniž by se ta fotka jako rozpadala, což je velká výhoda, takže já si ji můžu opravdu teďka vymazlit, jakým způsobem potřebuju. I pro tu expozici je tam více dát. kdybych bych si ubral světla, aby ten herníček nebyl až tak jako přepálený. A jakmile to potvrdím a mám to takzvaně vyvolané, tak postupuji stejným způsobem, dám exportovat a rovnou z to můžu uložit, exportovat, sdílet a tak dále a tak dále. Ta úprava je velmi jednoduchá. Já mám ale radí Lightroom, který už mám placený pro počítač a tak podobně. A tady jsem si dovolil otevřít fotografii, kterou jsem fotil venku, abych vám ukázal, proč je dobré fotit do toho ravu. Protože tady ta fotka je poměrně náročná, co se týče záznamu informací, protože máte tady zasněžené střechy, které mají tendenci do přepalu, to znamená, je tam pouze bílá plocha, není tam vidět textura sněhu, případně samotných tašek. A zároveň tam jsou velmi tmavá místa, například dům, který je v popředí, tak je velmi jako tmavý, takže už tam třeba nemusíte vidět strukturu toho dřeva. A je to prostě velmi náročné. Nicméně, když to vyfotíte do toho ravu, tak se s tím dá hezky pracovat a zároveň v tom ravu vám tam žádným způsobem nefunguje jako postprodukce typu doostření, typu dodělávání, rozmazání a tak dále. Ta fotka by se dala srovnat s prací z reálného fotoaparátu a srovnal bych to s jednočipovými bezrcadlovkami typu Sony ZV-1, Sony RX100, Panasonic, různé jako kompakty a tak dále. No, pokud půjdu od uh, úplně levé části, takové dva kroužky v sobě, tak zde jsou různé profily, pokud si dám recommended, tak to je doporučené z internetu, znamená, mohl bych si říct, jo, tohle je docela jako vánoční, proklikat si to, tohle hnus. Případně můžete použít mé, když si je koupíte nebo kohokoliv, pokud dělá mobilní prezity, jak se můžete proklikat a říct si, jo, z toho mi něco sedí. A nebo tam jsou prostě řada dalších prezetů, které můžete použít. Nicméně, co se týče samotných úprav, pak tady je ořezání fotky. To znamená, že si z toho můžete udělat 16 k 9. Tady mám takhle výseč, můžu si s tím pohybovat, řeknu si, že použiju tady tu část obrazu, dám si OK a mám ořezanou fotku. No, pak už tady je různé maskování, to znamená, tady bych sem si mohl uh, vymaskovat například jako nějakého člověka, nebo když by se mi něco tady nelíbilo, tady můžu označit komín, tak ono mi to samo takhle jako odstraní a dá se to řešit řekněme, miniaturní úpravy. Já dám, že si nechci uložit ty, ty úpravy a dám si light. V light si můžu vytáhnout expozici, tady je hezky vidět, jak to jde do přepalu, anebo si to můžu stáhnout. Každopádně, když to posunu lehce doprava, tak můžu ukázat, jak hezky se najednou začne objevovat struktura těch tašek a toho sněhu na té střeše. Jo. Takže já si můžu pak vytáhnout i stíny, najednou vidím strukturu toho domu a můžu si přidat kontrast. A té fotce jsem už jenom tady tou úpravou hodně pomohl, a zároveň tím, že to je vravu, tak já si kdykoliv můžu hrát s tou barevnou teplotou, aniž bych tu fotku poškozoval. Protože to jsou surová data, ten obraz není jako natvrdo zapečený, takže já bych si tam mohl přidat trošku tepla. Mohl bych sem si tu fotku dělat více saturovanější, nebo si to ubrat podle nálady, kterou to očekávám. A pak tady jsou možnosti využívat Lens Blur. Já tady nemám vyfoceného člověka, ale chci vám jenom tady to víceméně ukázat, že i když s tím ravem přijdete o možnost dopočítávat rozmazání, jako to má nativní aplikace, jak to máte přesně v tom režimu portrétu tak tady vám to ten Lightroom nahradí, což vám teďka ukazuje, akorát bych si to musel stáhnout těch 180 MB, což teďka stahovat nebudu. A máte tady další efekty. Clarity se hodí, to je takový jako lokální kontrast, trošku se hodí třeba na vytahování svalů u člověka, nebo naopak stahování clarity a texture a k tomu abyste retušovali lidskou plať, což se dá dělat právě v tady tom maskování. Stačí si přidat plusko. A jsou tady inteligentní masky. Já když bych jsem si tady otevřel jinou fotku, bych to teda ukázal. Tady mám třeba mojí, mojí dcerku. Vlastně proč ne, vyberu si třeba tady tu fotku, která už je upravená. Tak pokud já sem přejdu a označím si subjekt, dám si create. Tam mi to detekuje subjekt, což detekuje moji dcerku, a teďka abych si mohl například udělat úpravu, jak jsem si řekl, že málo světla, jak si ji můžu takhle zesvětlit nebo si to jako upravit a tak dále. Ale pokud já bych chtěl udělat čistě brush, to znamená štětcem bych sem si tady jenom tak udělal její obličej, Samozřejmě by bylo fajn to dělat bez těch očí a tak dále, takže bych jsem si to mohl jenom těma dvěma prstama více přizumu a udělat si masku jenom na té tváři. Pokud dám efekty, tak si můžu stáhnout clarity a texturu a tímto způsobem já můžu udělat nějakou základní retuš pleti, jo, v tady tom to jde. Každopádně tady ta aplikace je velmi mocná. Mohl bych sem si říct, že tady se mi nelíbí a nějaké listy na sněhu, to bych sem si jenom takhle lehce přetáhnul samozřejmě musel bych si dávat pozor, abych to, abych nevzal tím moji dcerku. Jo, ale tímto způsobem bych si mohl udělat jednoduše retuš a pak se zase ta fotka dá tady nahoře exportovat, sdílet. Každopádně rozhodně doporučuji fotit do toho RAVu. Tady ještě korekce objektivu, že ten Lightroom samozřejmě. Vy tím, že fotíte do RAVu, tak i různé opravy toho, že ten objektiv na těle i miniaturní, že může trpět na různé vady, na ty trpí všechny objektivy, neexistuje dokonalý objektiv, tak vy si to můžete zapnout a ono se vám to jako dokoriguje. Případně, kdyby tam byla chromatická aberace, což je například taková růžová kontura vůči proti světlu, jak si to můžete odstranit. Můžete si pak i vytvářet vlastní prezenty, sdílet je s ostatními a tak dále. Je to rozhodně skvělá aplikace a tímto způsobem se to dá upravovat, takže rozhodně foďte do ravu.